Dobry wieczór wszystkim. Tady zatím máme druhý díl za drahé kamínky Hot Gemstone. Nebo Hot Gemstone. První kámen tady podá Firuz. To je Firuza v arabštině. A tedy Kváz. Angliştine Afayruz to je jeden z nejkrásnějších drahých kámen na světě. Druh Firuz originál je z Mexiko. Občas oni říkali, že to je z Brazíl. Protože to je nějaký krásný, samostatný, jediný druh Firuza. OK. Brazíl a Mexiko. Musí být něco takového. Ještě máme tady Firuze z Egypta. Ten Firuze z Egypta. Egypt. Ještě jeden kus tady z Egypta. Pak máme Firuze. Ještě druhý Firuz. To je taky z Egypta. A ještě máme Firuz. Nějako srdečku. Malýho srdečku. To je taky Firuz. A velký srdečku. Taky Firuz. Tady máme ještě jiný druh Firuz, to je z Brazílie. A pak